pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 8854, linky S7, dopravce České dráhy ze stanice Český Brod, který dále pokračuje do stanice Beroun s odjezdem 17:22, bude 5 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Osobní vlak číslo 9957, linky S7, dopravce České dráhy, do stanice Praha hlavní nádraží s odjezdem 17:26, přijede k nástupišti číslo 1, kolej 3, od staniční budovy. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Osobní vlak číslo 8854, linky S7, dopravce České dráhy, do stanice Karlštejn a Beroun s odjezdem 17:22, přijede k nástupišti číslo 2, kolej 4. Příchodu použijte výhradně číslo 8859, linky S7, dopravce České dráhy, do stanice Praha hlavní nádraží a Český Brod s odjezdem 17:38, přijede k nástupišti číslo 1, kolej 3, od staniční budovy. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Prosím, pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 8861, linky S7, dopravce České dráhy ze stanice Beroun, který dále pokračuje do stanice Český Brod s odjezdem 18:08, bude 5 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Žádáme cestující, aby nevstupovali do kolejiště. Dejte pozor na koleji číslo 4 od staniční budovy. Po koleji projede vlak. Opakujeme. Po koleji číslo 4 projede vlak. Žádáme cestující, aby nevstupovali do kolejiště. Dejte pozor na koleji číslo 4 od staniční budovy. Po koleji projede vlak. Opakujeme. Po koleji číslo 4 projede vlak. Žádáme cestující, aby nevstupovali do kolejiště. Dejte pozor na koleji číslo 4 od staniční budovy. Po koleji projede vlak. Opakujeme. Po koleji číslo 4 projede vlak. Žádáme cestující, aby nevstupovali do kolejiště. Dejte pozor na koleji číslo 4 od staniční budovy. Po koleji projede vlak. Opakujeme. Po koleji číslo 4 projede vlak.